a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové v Londýně. Těší mě, že se můžeme sejít i v Londýně. A chtěl jsem vám za to nejen poděkovat, ale jsem za to sám vděčný, že vlastně ta doba mě přinesla tuhle příležitost, že nejen, že můžu s tím pořadem za vámi vyrazit, díky tomu, že jste tady, protože jinak bych to tady neměl pro koho dělat. A druhá ohromná věc je, že přesto, že jsem v Londýně, můžu tady mluvit česky, protože je tady přece jenom pár lidí, co mi rozumí. Tím myslím samozřejmě i slovenské přátele. Ale pro mě, který není tak často v Londýně, já jsem tady byl naposled před 10 lety, když mě vyhnali s mým filmem městečko z Česka, tak se mě zastali právě američtí a britští kritici a byl jsem tady 3 dny hostem, aby mě v Česku neumlátili, tak mě chránili Britové. Takže já k tomu mám nostalgický vztah. Ale chtěl jsem říct, už ta cesta byla zajímavá. Letenka nestála nic moc. To jde. Taxík byl horší. Tam jsem spozornil. A vrchol všeho bylo metro. Tam jsem měl pocit, že si to spletli a dávají mi cenu letenky. Nehledě na to, že jsem si tam vystál frontu, než jsem se dostal na řadu. A já jsem začal mít podezření, že tady nejsou stanovené ceny nějak, ale že vlastně každý odevzdá, co má. Takže... Asi polovinu času, co jsem tady, jsem u bankomatu. Těsně před mojí cestou jsem snížil kurz koruny, takže děkuju mockrát. Ale to se nedá nic dělat. Londýn za to stojí a já si uvědomuju, že vy tady v tom žijete, pracujete, snažíte se. A já vám říkám za sebe i za všechny organizátory, přejeme vám hodně úspěchů, ať se vám daří.